Obák. Ráda. Danielko? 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 Chtěla bys si ještě štěňátko? Štěňátko. Jako je Jeninka? Jako je Jeninka? Takovou stejnou? Jo. A jaký by si dala jméno? Dadek. Jaký? Ne. Tam se jaký by si dala jméno? Pejskovi. Jak by se jmenoval? Nani. Taky Jenny. Nemůžou být dvě Jeninky. Danielka by se jmenovala, jo? Jo? Daďo. Tasinky. Tase. Sulíka. Olika. Solík. Co ona ti dělá, Beru? No tak, no, nedělej to. No. Já to líbí. Nelíbí se jí to, nedělej to. A políky. Dadada. Pomalu s tím hřebenem. Ježiš. Ty jsi dělala pankáče. Jenny, co ti to dělá? Jenny, chceš platičku? Ráda, nani. Ale má ráda, viď? Má ráda. Máš dost tady. Ty děláš pankáče? Danielo? My nemáme jiný hřeben. To nepatří. Takovej. No, ale na Jeninku máme jiný. No, takovej, jo. Máš 3? Ano,